Já jsem z Vlahemáčka, jsem z Čekolbu, z Centrum globální akademie. A děkuji za možnost tady prezentovat jednu studii, kterou jsme dělali na Šumavě a která má vazbu na koncept ekosystémových služeb a jakým způsobem tady ten koncept ekosystémových služeb může, nebo doufáme, že může být přínosný v ochraně a managementu Národního parku. A tu studii, kterou bych chtěla představit, jsme dělali v rámci evropského projektu, který byl financován ze svého rámcového programu Evropské unie. A ten projekt jsme zpracovali s kolegy s Centrem globální změny a taky s regionální rozvojovou agenturou Šumava, s panem Jirovským, který nám pomáhá vlastně organizovat semináře v rámci tady toho projektu, o kterých budu za chvilku mluvit. A celá ta prezentace je nazvaná podle konceptu ekosystémových služeb a to je vlastně asi to nejdůležitější, co bych jakoby chtěla zdůraznit na té studii, kterou jsme dělali. Protože jestli to chápeme správně, tak jakoby ten problém ochrany nebo managementu národních parků je v tom, že jakoby ochrana přírody nebo kvalita toho přírodního prostředí a kvalita života těch obyvatel, kteří v tom národním parku žijí, je vnímána jako dva vlastně rozdílné světy nebo dvě rozdílné části toho systému. A my bychom se chtěli zaměřit na ten koncept těch přínosů nebo ekosystémových služeb, což jsou vlastně všechny ty jakoby, služby nebo přínosy krajiny, které to přírodní prostředí přináší těm místním obyvatelům. Takže my v té studii bychom chtěli zdůraznit vlastně to propojení mezi přírodou, která v tom národním parku je, a to těmi místními společenstvími a ten způsob, kterým vlastně to přírodní prostředí přispívá k blahobytu těch místních obyvatel. A rádi bychom, nebo doufáme, že vlastně tady ten přístup by mohl být nějakým obohacením nebo nějakým přínosem pro jakoby současný management nebo pro způsob managementu toho národního parku. A teď už se dostanu k tomu konceptu jako takovému, takže pod pojmem ekosystémové služby si představujeme vlastně všechny přínosy, které přírodní prostředí přináší společnosti. A jenom rámcově, aby se to nějakým způsobem dokázalo jako reálně zařadit, tak ty přínosy nebo ty ekosystémové služby dělíme na produkční, což jsou takové věci jako produkce potravin nebo produkce dřeva, takže takové ty fyzické přínosy přírodního prostředí. Potom služby regulační, což je třeba regulace záplav nebo regulace kvality ovzduší nebo opylování, takže všechny služby, které nějakým způsobem pomáhají lidské společnosti žít lépe nebo pohodlněji. A potom služby kulturní, které jsou vlastně nejméně důležité, a to jsou ty abstraktní nebo teoretické nebo estetické přínosy, které to přírodní prostředí přináší té místní nebo globální populaci. Ta studie, kterou jsme zpracovávali v závislosti na tady tom konceptu, měla tři cíle. Za prvé jsme se chtěli nějakým způsobem spojit s místními obyvateli nebo s místními zúčastněnými stranami a vytvořit nějaké scénáře možného budoucího rozvoje krajiny v národním parku. A potom se dál podívat, jaký dopad by mohly mít tyto scénáře rozvoje krajiny na ekosystémové služby, na ty přínosy, které ta krajina poskytuje obyvatelům. A podívat se na to, jaké ekonomické dopady případně započítání tady těch přínosů mohlo mít pro místní společnost. A protože nemám moc času, tak to projedu hodně stručně. Takže naším cílem bylo vlastně nějakým způsobem propojit nějaké evropské nebo globálnější scénáře vývoje krajiny s místním vstupem od jakoby místních zúčastněných stran z Národního parku. Potom nějakým způsobem přetavit tyhle dva vstupy do map budoucího využití krajiny do roku 2050. Na základě těchto map namodelovat, jaký dopad by ty scénáře mohly mít na produkci ekosystémových služeb. A potom pomocí vlastně cost-benefit analýzy spočítat, jaké by mohly být případné ekonomické přínosy nebo náklady tady těch jednotlivých scénářů. Já se nejsem jistá, jestli mě slyšet. A z našeho pohledu vlastně nejvýznamnější část té studie byla spolupráce s těmi místními zúčastněnými stranami, se kterou nám, jak už jsem říkala, pomáhala regionální rozvojová agentura Šumava. A tím přístupem, který jsme zvolili, byly participativní semináře, což znamená, že my jsme se pokusili sezvat vlastně místní zúčastněné strany, které ovlivnily rozvoj krajiny na Šumavě. A nějakým způsobem jsme debatovat a vytvořit právě nějaké ty scénáře budoucího rozvoje místní krajiny. A jakoby vedlejším, ale zároveň velmi významným cílem bylo nějakým způsobem podpořit diskusi o tom, jaká by ta budoucnost biosférické rezervace nebo národního parku mohla být a jestli by ten koncept ekosystémových služeb nebo těch přínosů přírodního prostředí mohl být jakoby prospěšný pro management té oblasti. Ty semináře proběhly dva, první byl v červenci a druhý v listopadu 2014. Přičemž cílem toho prvního semináře, na kterém se shromáždily zúčastněné strany ze všech možných sektorů, byly tam zástupci vodohospodářů, územního plánování, lidé, kteří se zabývají zemědělstvím, biosférické rezervaci,
někteří starostové a tak dále, takže taková široká skupina stakeholderů. A cílem toho prvního semináře bylo sestavit nějaké vize možného budoucího rozvoje biosférické rezervace. A vlastně potom proběhla celá ta analýza, kterou budu prezentovat v zápětí, a na závěr v listopadu jsme se pokusili vlastně jít zpátky a seznámit ty zúčastněné strany s našimi výsledky, aby vlastně tam vznikla ta návaznost právě na ten management nebo na to řízení toho národního parku. A produktem toho prvního semináře byly tři vize budoucí do roku 2050, které se lišily vlastně na dvou osách. Jedna osa byla ekonomický rozvoj versus ochrana přírody a druhá osa byla adaptace na změnu klimatu anebo chybějící adaptace na změnu klimatu. A co nám připadalo zajímavé, bylo, že samozřejmě tam vznikly dvě takové extrémní vize, jednu jsme pojmenovali červená a druhá zelená, podle toho, jestli se zaměřovali na ten ekonomický rozvoj nebo na ochranu přírody. A co nám třeba připadalo zajímavé, bylo, že navzdory tomu, že na těch seminářích byla přítomná vlastně taková celá rozmanitá sbírka těch zúčastněných stran, tak tam vznikla taková relativně sdílená vize nebo nějaký pohled na to, že vlastně existuje nějaká cesta, kterou by se ta krajina mohla ubírat, nějaká udržitelná cesta nebo cesta spíš kvalitativního než kvantitativního rozvoje. A ta byla s tím způsobem vlastně sdílená většinou těch současných stran. A potom jsme nějakými metodami prostorového modelování vlastně přetavili ty vize, které nám ty místní zúčastněné strany představily, do těch map toho budoucího využití území. Já vás asi nebudu zdržovat detaily, každopádně ten časový horizont byl 250, takže jsme se dívali několik desítek let vpředu. A na závěr jsme využili vlastně dostupné modely, tak abychom vyčíslili zaprvé ty regulační služby, ty, které jakoby zjednodušují život v té oblasti. Dívali jsme se na ekosystémové služby, které jsou relevantní jak globálně, tak lokálně. Z těch globálně relevantních služb jsme sdíleli na službu ukládání uhlíku nebo regulace klimatu, která by mohla nastat u těch budoucích scénářů. A z těch místních relevantních služeb jsme sdíleli na regulaci kvality vody a na regulaci eroze. K tomu jsme využili nějaký model, který máme k dispozici. A z hlediska těch produkčních služeb jsme čerpali hlavně z ročních výročních zpráv zprávy chráněné krajinné oblasti a Národního parku Šumava, kde jsou vlastně informace o tom, jaké byly finanční přínosy z produkce dřeva a z produkce různých služeb, které souvisí s lovem. A zároveň jsme ještě modelovali, jaký vliv má vlastně krajinné využití na produkci vodní energie v vodní elektrárně Lipno. Lipno 1 a Lipno 2. Takže dívali jsme se na takovou vlastně mozaiku těch ekosystémových služeb regulačních a produkčních. A já už se dostanu k té závěrečné cost-benefit analýze. A my jsme vlastně tady ty závěry té možné nebo modelové produkce ekosystémových služeb zahrnuli do tady té analýzy nákladů a přínosů. A dívali jsme se na to, jak by vypadala vlastně ta bilance, kdyby se do tady té ekonomické bilance teoreticky započítaly ty ekosystémové služby, které se vlastně většinou do tady těch vizí nezapočítávají, nebo většinou nejsou součástí těch scénářů, nebo těch úvah o tom, jakým způsobem tu krajinu dál dostáváme se k výsledku. Takže jak jsem říkala, od těch účastníků těch seminářů vyšly tři vize, které my jsme připravili do tří map budoucího využití krajiny nebo potenciálního využití krajiny v roce 2050. A vidíte, že vlastně ta zelená vize počítá s tím, že ty oblasti, které jsou dneska třeba odlesněné, tak se nějakým způsobem jakoby nechají dorůst a ta rozloha toho lesa bude nějakým způsobem větší. Naproti tomu ten červený scénář počítá s tím, že se nějakým způsobem rozroste zástavba a že to využití té krajiny bude o něco intenzivnější. A potom je tam ta sdílená vize, která vlastně nepočítá s nějakým zásadními změnami land use nebo využití krajiny, ale počítá s tím s kvalitativními změnami, třeba jakoby s udržitelným managementem lesa nebo třeba s udržitelnějším managementem těch nelesních ploch a tak dále. A v závislosti na tom jsme namodelovali, jakým způsobem se tady ty scénáře promítnou do ekosystémových služeb. Já to projedu jenom rychle, je tam vlastně vidět, že z hlediska těch regulačních služeb, jako je třeba regulace klimatu nebo regulace eroze, je jasně nejpřínosnější ten zelený scénář, ten ochranářský, a je to hlavně v důsledku toho, že tím, že se rozrůstá ten lesní pokryt, tak vlastně samozřejmě zásoba uhlíku v té krajině stoupá a zároveň taky regulace eroze v té krajině stoupá, což je takové intuitivní. Možná jenom ještě řeknu, že je zajímavé, že u té sdílené vize
vlastně je ten trend takový smíšený, tam vidět, že vlastně nedochází k žádným výrazným změnám. A ačkoliv tam vypadá, že tam tak jako svítí takové červené plošky, tak vlastně číselně ta sdílná vize vychází, takže vlastně ta produkce těch ekosystémových služeb regulačních se zlepšuje také. Takže ta sdílná vize je taková jakoby vyrovnaná, ale kladná. A potom jsme se ještě dívali na regulaci kvality vody, tak je, tam je to taky vlastně jasné, že z hlediska třeba kyslíkatých látek to zalesnění vede vlastně ke zlepšení kvality vody. A co je zajímavé, je ta produkce vodní energie. Když se podíváte, tak uvidíte, že vlastně ta vize nebo ten scénář zaměřený na ekonomický rozvoj vypadá z toho hlediska produkce vodní energie nejpozitivněji. A ten důvod je ten, že vlastně v tom červeném scénáři dochází k odlesnění částečnému, nebo jakoby, samozřejmě v rámci tady těch podmínek, které tady jsou, ale částečnému odlesnění. A vlastně tím pádem ta zásoba vody, která je dostupná a která odtéká z té krajiny, dostává se do té vodní elektrárny Lipno, je vlastně větší. Takže paradoxně ten červený scénář vede k tomu, že ta produkce vodní energie je větší. Ale zároveň je nutné říct, že v tom zeleném scénáři sice jakoby to vypadá, že té vody bude méně, ale je to v důsledku toho, že ta voda je zadržená v té krajině. Takže vlastně z environmentálního hlediska ještě stále ten zelený scénář vychází i z hlediska toho lépe. A už se dostáváme k závěru. Když se tyhle ty všechny ekosystémové služby započítají do té analýzy nákladů a přínosů, tak je zajímavé, že ten zelený scénář vlastně ekonomicky vychází z té analýzy do roku 2050 nejlépe. Tak tam vidíte to tmavou, vlastně tím tmavým sloupcem, kterým je vidět, že ta hodnota toho scénáře je jakoby nejvyšší porovnání s nějakou jakoby základním stavem. Když to ten červený scénář paradoxně vlastně, ačkoliv je zaměřený na ekonomický rozvoj, tak po započítání tady těch ekosystémových služeb on vychází jakoby negativně, má negativní hodnotu, protože například ty náklady na management té krajiny, pokud se vlastně ta krajina nenechá nějaké větší míře nějakému zásahovému režimu, tak jsou jakoby tak velké, že oni vyváží nebo převáží do produkce těch ekosystémových služeb. Takže vlastně na tom je zajímavé zjištění, že ten červený scénář po započítání těch ekosystémových služeb vlastně vychází jako ekonomicky nejnevýhodnější alternativa. A tím už se dostáváme k závěru, takže první závěr, ten, který jsem teďka řekla, že vlastně ty ekonomické přínosy těch ekosystémových služeb jsou značné a když se započítají do té analýzy, tak vlastně z toho vychází, že ten ochranářský scénář může být nejvýhodnější. Druhý zajímavý závěr, který třeba pro nás byl zajímavý, je, že tady ta perspektiva těch přínosů krajiny byla možná pro některé ty zúčastněné strany nová a vlastně umožnila dívat se na některé ty otázky z odlišné perspektivy a na závěr vlastně ty zúčastněné strany dosáhly nějakého sdíleného přístupu nebo nějaké sdílené vize, což bylo třeba pro nás zajímavé. Když je možná nutné zdůraznit, že na tom semináři nebyli zastánci úplně těch nejextrémnějších táborů, takže možná tam teda taky z toho vycházela tak ta možnost té studie. A závěrem pro nás, nebo možná i pro management toho národního parku, je, že tady ty ekosystémové služby umožňují vlastně přímo analyzovat, jaký dopad má ochrana přírody nebo management krajiny na lidský blahobyt a vlastně jakým způsobem tyto informace jsou možné potom využít při managementu při správě chráněných krajinných oblastí a národních parků. A to je závěr, takže vám moc děkuji za pozornost.